Jak jste si mohli všimnout, došlo v posledních dnech k řadě organizačních změn ve sběrném dvoře na odpad v ulici Královéhradecké. Změny souvisí se zahájením stavby nového sběrného dvora. V areálu bývalého starého sběrného dvora bude vznikat sběrný dvůr nový. Bude trochu jiná koncepce, bude vlastně násyp z vrchu, to znamená automobily budou jezdit na rampu, odpady se budou házet vlastně dolů pod sebe do kontejnerů přistavených. Vlastně jsme začali již nyní budováním kanalizace a lapolu na nečistoty, které je v zadní části areálu Tiché Orlice. V druhé fázi budou proběhnout demoliční práce stávajících objektů, tady garáží, a v další fázi začne výstavba nových objektů, to znamená nového skladu na nebezpečný odpad a vstupního objektu s velkou mostovou váhou a závorou. Rozsah poskytovaných služeb občanů města nebude stavbou dotčen. Sběrný dvůr jsme přestěhovali do jiné části našeho areálu směrem k ulici Zborovská, to znamená ke vstupu na stadion, kudy bude odjezdové místo ze sběrného dvora. Vjezd zůstane stejný jako doposud, to znamená z ulice Královéhradecká. Místo je označeno šipkami a pokud nedojde ke křížení provozu se stavbou, bude provozní doba stejná jako doposud. Kompletní rekonstrukce sběrného dvora by měla být dokončena do konce roku 2014 a vyžádá si celkové náklady ve výši přes 18 milionů korun. Byly získány dotace ze Státního fondu životního prostředí a ty dotace činí celých 90% z uznatelných nákladů celé výstavby. Po novém roce se tak občané našeho města mohou těšit na přehlednější a moderní sběrný dvůr.